Ich najšťastnejšie dni. Až bude po všem, budeme jen ty a ja. Milujú ťa. Sa práve začali. Jedna, dva, tri. Má to ale... Bude to jenom na pár dní. Jeden háčik. Chci, aby si viedela, že to vážne oceňuj. Jo, jasný? To není žádný problém. Owen Wilson, Kate Hudson, Šefa! Matt Dillon a Michael Douglas. Chceš si ich hašiť? Molly, počkej. Funky Colina. V komédii pre každého. Oh, bože. My dvaja a Magor. Promiňte, že ruším. Sakr, dipri, co se děje? Je to nutný, záchodule zase nefunguje. Vo štvrtok o 20:25 na Pluske. Budem potřebovat něco proti smradu.